Vítězem 10. ročníku brněnského stromu roku se stal buk lesní v zámeckém parku rodiny Belkredy v Líšní. Buk byl vysazen při zakládání zámeckého parku v roce 1730 Johannem Kristoffem z Verfelsem. Ve výšce 1 metru nad zemí je obvod tohoto 279 let starého stromu 390 cm. Na počest vítěze proběhla v zámeckém parku a při hlavním zámku malá oslava s vyhlášením dalších kategorií soutěže. V kategorii strom hrdina, který vybírá porota, vyhrál borovicový háj na ulici Horníkova, kterému hrozí vykácení z důvodu výstavby nových bytových komplexů. Samotnou oslavu doprovázela příjemná atmosféra s odborným výkladem o historii parku i samotného zámku. Anketu organizuje Ekologický institut Veronika v partnerství s Veřejnou zelení města Brna a statutárním městem Brnem.